Ahoj lidi, zdraví a Rajfe a vítejte u mého dalšího dílu z mé série MacPixel. Jej, takže začneme dneska 3. kapitolu. Tak, můžeme začít. Poušť. A poušť je vždycky velký horko. Omlouvám se, to slyšíte divný zvuky. Hejbu se na šidli. Tak. Save the day. Máme zachránit den. Jak nečekáme, že máme zachránit den. Já myslím, že tady máme jenom jezdní naprava v tačkách. Co naděláme? Tak, MacPixel. Kavárna, tu nemám rád. No, dáme chápku, byl, dejme tam kávu. No, on mě zmlátí a ještě rozpije kávu. To je nejlepší nápad, co měl. Takže, vlnu jsme získali. Nyní jedeme vítem, který někdo rozbil. MacPixel. Zachráníme den. OK. Klikneme na tlačítko. Děda má sice otřes mozku, ale stejnak jsme zachránili den a jedeme nahoru a zase pojedeme dolů a bude to takhle furt pokračovat. Bude to takhle furt stejný do kolečka dokola. Tak, nyní jsme v ponorce. Jednou jsem měl ponorku a dopadlo to tak, že jsem skoro vypustil torpédo. Když mluvíme o torpédu, tady jedno je. Takže otevřeme okno a vyhodíme torpédo z okna. Vyhodíme torpédo z okna. Hodně. Napouštíme sem vodu, jej. To je nejlepší nápad, co může člověk mít. Zachránili jsme den. Bonus level. V tomhle levu jsem popravdě nikdy v životě nebyl, takže nevím, co od něho čekat. Nikdy jsem se do tohoto bonusu dokola nedostal. Takže dostali. Sejmul mě teda. Cože? My jsme zachránili farmu nebo zničili. My jsme zachránili farmu, to si děláš srandu. Nebo ten rozbitej svět. Tak, jeskyně. Neandertálec, klíč a benzín. Vykopnuje benzín? No, nezapálilo se to, ale ten jeskyní člověk je celý od oleje chudák. Tak. Umývač oken. To byl vždycky můj dětský sen, být umývačem oken. No, dáme pavouka sem. Pavoučku měj svobodu. Zachránil den a ještě získal nějakou divnou lepku. Takže den je zachránil. Juchu. Další vlna. Teď jsme v nějakým příkopu. Nejspíše jsme voják. No, voják, jo. Vojáku. Rodiče pici. Vojáku, dělej, na zem. Osol do strajku. To je vokovec, dělej. Co sereš? Odnes to bombu, vole. Odnes to bombu, kurňa. Ať se neštvinilo. Vím, kde bydlíš. Byl bych dobrý šéf. No, sice bych někam poslal svý zaměstnance, ale to je jedno. Už zase záchod. Tak snad tentokrát zachráníme záchod, tam nebudou všude sračky. Uvidíme, co se stane, když klikneme sem. Jo, skočí na sračky, to je zase je všechno od sraček. No, tohle je všechno už v sračkách. Takže tohle je pro dnešní díl všechno, já se s vámi loučím a těším se s vámi na další díl. Ahoj!